Takže já vám přeji všem dobré poledne a vítám vás na přednášce Zpráva Evropské unie, přednášce, která se bude věnovat problematice unijního občanství, a to s důrazem na problematiku volného pohybu, práva volného pohybu unijních občanů. Unijní občanství, jak jistě víte, bylo zavedeno smlouvou o Evropské unii, tou smlouvou Maastrichtskou, a bylo zavedeno jako občanství, které nenahrazuje státní občanství členských států, ale bylo zavedeno jako občanství, které doplňuje státní občanství členských států. Jeho charakteristickým rysem je derivativní povaha, derivativní charakter ve vztahu k státním občanství členských států. To znamená, že je odvozené od toho státního občanství členských států a každý, kdo je občanem členského státu Evropské unie, je zároveň i unijním občanem. Tedy jediným a v zásadě automatickým klíčem k unijnímu občanství je občanství některého z členských států. To unijní občanství zavedené Maastrichtskou smlouvou ovšem není institutem, který by byl prázdný, který by byl čistě formální. Unijní občanství je občanstvím, s kterým jsou spjata reálná práva, významná práva, praktická práva. Rozhodně to není prázdný institut, čistě formální institut. Tak jaký je ten katalog práv, která jsou spjata s unijním občanstvím? Ta práva můžeme členit jednak na práva, které jsou zahrnuté v tom široce pojatém právu volného pohybu. Dále jsou to práva, která mají unijní občané ve vztahu k orgánům Evropské unie. A konečně to jsou práva, která unijní občané mají ve vztahu k členským státům, respektive k orgánům členských států. Tím pramenem úpravy těch jednotlivých práv, která jsou spjata s unijním občanstvím, jsou především, nebo v prvé řadě, smlouva o fungování Evropské unie, a to konkrétně její články 20 až 24. A dále je to Listina základních práv Evropské unie, a to konkrétně hlava 5, nazvaná občanská práva. S tím, když tyto dva zdroje nebo prameny úpravy těch práv spjatých s unijním občanstvím, když je porovnáte, tak vidíte, že se z 90% překrývají. No asi teda ti, co to takhle koncipovali, měli na mysli nebo měli na paměti to heslo, že opakování je matka moudrosti. Kromě těchto dvou hlavních, řekněme i primárních pramenů upravující problematiku unijního občanství, samozřejmě různé aspekty toho unijního občanství, práv s ním spojených, jsou upraveny i v sekundárních pramenech unijního práva. Z nich asi nejvýznamnější je směrnice číslo 38 z roku 2004 o právu unijních občanů a jejich rodinných příslušníků volně se pohybovat a pobývat v kterémkoliv z členských států Evropské unie. Tak my se teď podíváme na ta práva spjatá s unijním občanstvím a začneme asi s tím nejvýznamnějším, nejpraktičtějším právem, který jste určitě všichni z vás využili, a to je to široce pojaté právo volného pohybu unijních občanů. To široce pojaté právo volného pohybu v sobě zahrnuje určitá
specifičtější konkrétní práva, a to právo volného vstupu na území kteréhokoliv z členských států, za další právo pobývat na území kteréhokoliv z členských států, za třetí právo kdekoliv v Evropské unii pracovat, studovat, podnikat, a to na nediskriminačním základě. V sobě to právo volného pohybu zahrnuje i obecně právo na nediskriminační zacházení v rámci celého předmětu úpravy unijních smluv, to znamená nejen v rámci, řekněme, toho volného pohybu pracovníků, osob, ale i v rámci volného pohybu služeb, kapitálu, případně zboží. Tak pojďme se teď na ta jednotlivá práva, která v sobě zahrnuje to široce pojaté právo volného pohybu, trochu blíže podívat. A jak jsem řekl, ty podrobnosti tohoto práva jsou především upraveny v té směrnici číslo 38 z roku 2004. Tak všichni unijní občané mají právo volně vstupovat na území kteréhokoliv z členských států. K tomu, aby na území jiného členského státu vstoupili, tak tomu nepotřebují žádné povolení, žádné vízum. Jediné, co potřebují, je mít nějaký doklad totožnosti, z něhož vyplývá, že jeho držitel je státním občanem členského státu, a tudíž unijním občanem, a tedy někým, kdo má to právo volného vstupu. Právo volného vstupu samozřejmě není absolutní. Ten přijímající členský stát může odepřít toto právo, zamezit vstupu unijního občana na své území, ale pouze existují-li proto výjimečné důvody, které jsou upraveny v té zmiňované směrnici, a to konkrétně důvod ochrany veřejného pořádku, ochrany veřejné bezpečnosti a ochrany veřejného zdraví. S tím samozřejmě, že když jsou tyto důvody dány, tak to specifikuje ta samotná směrnice a členské státy mají teda jenom velmi omezenou diskreci ohledně toho posouzení, kdy předmětné důvody k odepření vstupu dány jsou. Například pokud jde o ten důvod ochrany veřejné bezpečnosti a veřejného pořádku, tak členský stát může odepřít vstup občanovi z jiného členského státu pouze pokud svým osobním chováním ohrožuje ten veřejný pořádek nebo veřejnou bezpečnost. Nemůže tedy, když bychom si tady vzpomněli na to, co se vždycky v tuto dobu na jaře, dokud jsme tady ještě neměli covid, co se tady vždycky dělo, můžeme vzpomínat na takzvané nájezdy mladých Dánů, kteří do Prahy zejména přijížděli z Dánska na ty jarní prázdniny, aby tady v rozsáhlejší míře konzumovali alkohol. No a tak samozřejmě, pokud by zase byla možnost a nebyl ten koronavirus a ti Dánové se mohli dělat ty nájezdy, tak samozřejmě Česká republika by nemohla odepřít to právo vstupu všem těm mladým Dánům přijíždějícím vlakem nebo autobusem při nějakých těch namátkových hraničních kontrolách, ale mohla by odepřít to právo vstupu jenom těm mladým Dánům, kteří svým osobním chováním ohrozí ten veřejný pořádek nebo bezpečnost. To znamená jenom těm Dánům v tom vlaku nebo v autobusu, kteří jsou už spití jako Dánové, že jo, spití pod obraz, a tedy už pod vlivem alkoholu, anebo těm Dánům, kteří například v tom minulém roce se opili natolik, že pak narušovali veřejný pořádek.
Ale těm ostatním mladým Dánům, u nich není ten Dán ten důvod, že by svým osobním chováním ohrožovali ten pořádek, těm samozřejmě ten vstup na české území by nebylo možno odepřít. Podobně pokud jde o například ten důvod ochrany zdraví, tak směrnice říká, že odepřít to právo vstupu z tohoto důvodu je možné jenom těm unijním občanům, kteří trpí nějakou nakažlivou chorobou, která je na seznamu Světové zdravotnické organizace, popřípadě nějakou jinou nakažlivou chorobou, ve vztahu k níž ten přijímající stát uplatňuje karanténní opatření. Takže z jiných důvodů, kde je důvod ochrany zdraví, nelze tedy odepřít to právo vstupu. Tady ještě, pokud jde o to právo vstupu na území jiného členského státu, tak je třeba vzít do úvahy, že existuje v rámci Evropské unie schengenský prostor, tedy prostor, kde byly odstraněny ty trvalé kontroly na vnitřních hranicích a kde byl zavedený nějaký společný systém kontrol na vnějších hranicích. No a právě proto, že v tom schengenském prostoru byly odstraněny ty hraniční kontroly na těch vnitřních hranicích, tak tam samozřejmě ten důsledek toho je, že unijní občané, kteří se nacházejí v tom schengenském prostoru a chtějí překročit ty vnitřní hranice, tak tomu nutně nemusí využívat existující hraniční přechody a mohou ty vnitřní hranice překračovat kdekoliv, samozřejmě s výjimkou území, které jsou součástí nějakých vojenských újezdů, nebo kde může žít například jenom tetřev a nikdo jiný. Samozřejmě, pokud je ten schengenský prostor, tak ta aktuální situace je situací, která teda vlastně zase umožnila znovu zavést, samozřejmě dočasně, ty hraniční kontroly a tudíž i to, že ty hranice lze překračovat jenom přes hraniční přechody. Ale je to stav dočasný, doufejme dočasný stav, který je i v souladu s tím příslušným schengenským hraničním kodexem, který právě i z důvodu ochrany veřejné bezpečnosti, veřejného pořádku, pod který lze i subsumovat ten důvod ochrany veřejného zdraví, lze dočasně znovu zavést ty hraniční kontroly. Tak tolik k tomu právu volného vstupu. Samozřejmě, když nějaký unijní občan vstoupí na území jiného členského státu, tak má právo tam pobývat. Zmiňovaná směrnice přitom rozlišuje tři druhy pobytu. Jednak právo krátkodobého pobytu, právo dlouhodobého pobytu a právo trvalého pobytu. Pokud jde o to právo krátkodobého pobytu, to je právo pobývat na území jiného členského státu do 3 měsíců, právo dlouhodobého pobytu do 5 let a právo trvalého pobytu po těch 5 letech. Právo krátkodobého pobytu. Toto právo mají všichni unijní občané bez rozdílu a toto právo jim je možno odepřít pouze z těch samých důvodů, z kterých je možno odepřít to právo vstupu. To znamená z důvodu ochrany veřejného pořádku, veřejné bezpečnosti či ochrany veřejného zdraví. Pokud jde o to právo dlouhodobého pobytu, tam už zmiňovaná směrnice rozlišuje mezi různými kategoriemi unijních občanů, v podstatě mezi takovými dvěma hlavními kategoriemi, jednak ekonomicky aktivní, to znamená pracovníci, podnikatelé a dále ty
ekonomicky neaktivní, to znamená studenti, důchodci, turisti. Ti ekonomicky aktivní unijní občané, ty mají právo dlouhodobě pobývat v jiném členském státě bez dalšího, prostě z toho titulu, že tam pracují, že tam podnikají. Pokud jde o ty ekonomicky neaktivní, tam je to právo dlouhodobého pobytu ještě svázáno s tím, no podmíněno tím, že dotyční ekonomicky neaktivní unijní občané musí být zdravotně pojištěni pro případ zdravotní události v přijímajícím státě a také se nesmí stát zátěží pro systém sociální pomoci v přijímajícím státě. Musí mít teda určitý dostatek příjmů, zdrojů příjmu k tomu, aby tam mohli dlouhodobě pobývat. Přičemž platí, že jak ti ekonomicky aktivní, tak ti ekonomicky neaktivní unijní občané to právo dlouhodobého pobytu mají z titulu unijního občanství. Proto tedy oni nikdy nežádají v tom přijímajícím státě o povolení k pobytu. Oni ho mají z toho titulu unijního občanství. Co se po nich ale chce, je, že se k tomu pobytu musí přihlašovat, že? A na základě toho přihlášení oni získají určité osvědčení o přihlášení se k pobytu a tím právě i dokládají, třeba i průčili vzniku práva toho trvalého pobytu, jak dlouho vlastně v tom přijímajícím státě pobývají. Právo dlouhodobého pobytu lze opět odepřít z toho důvodu ochrany veřejného pořádku a veřejné bezpečnosti i z důvodu ochrany veřejného zdraví, ale tady v tomto případě je tehdy, když ten dotyčný unijní občan se tou nakažlivou nemocí nakazil již během svého pobytu ve svém domovském státě. Pokud se tou nemocí nakazil až během svého dlouhodobého pobytu v tom přijímajícím státě, tak už to není důvod pro ten přijímající stát odepřít mu to právo dlouhodobého pobytu. Když nějaký unijní občan v jiném členském státě pobývá déle než 5 let, a prokáže to nejlépe tím osvědčením o přihlášení se k pobytu, tak takovémuto unijnímu občanovi automaticky vzniká právo trvalého pobytu. To právo trvalého pobytu se od toho práva dlouhodobého pobytu liší ve dvou takových hlavních aspektech. Tím prvním je, že odepřít to právo trvalého pobytu je možno pouze z velmi závažných důvodů ochrany veřejného pořádku či veřejné bezpečnosti. Násilná trestná činnost, terorismus, špionáž. Nikoli teda z toho případně nějakého nezávažného porušení veřejného pořádku či veřejné bezpečnosti. Ale druhý ještě významnější rozdíl toho práva trvalého pobytu od toho práva dlouhodobého pobytu je, že s tím právem trvalého pobytu je spjato právo na plnou integraci do systému sociálního zabezpečení, do systému sociální pomoci přijímajícího členského státu. Takže pokud unijní občan už má to právo trvalého pobytu a být je ekonomicky neaktivní a začne tam čerpat sociální dávky, tak jednak na ně má nárok a hlavně to není důvodem k tomu, aby mu bylo to právo trvalého pobytu odepřeno, tak, jak je to možno u toho práva dlouhodobého pobytu těch ekonomicky neaktivních unijních občanů. Tady jsem se dotkl té otázky sociální pomoci, sociálních dávek. To, že někdo tedy získá to právo na
veškeré sociální dávky, veškerou sociální pomoc v tom přijímajícím státě až po 5 letech pobytu, tedy po určité době, co v tom státě žil, integroval se do něho, tak to samozřejmě asi určitě problémem, nebo problémem není, ale určitým problémem je, že právo Evropské unie a judikatura soudního dvora jsou k tomu poskytování sociálních dávek v celku vstřícné a dokonce i v tom během toho dlouhodobého pobytu. A to už určitým problémem je. Konkrétně jde o to, že všichni pracovníci mají právo na nediskriminační zacházení, nejen pokud jde o pracovní podmínky, přístup k práci, odměnu za práci nebo dovolenou, ale mají ti unijní pracovníci, pracující v jiných členských státech, mají právo i na nediskriminační zacházení, pokud jde o veškeré sociální výhody, které mají v tom přijímajícím státě pracovníci. A tady už určitý problém nastává i s ohledem na příslušnou judikaturu soudního dvora, z které tedy vyplývá, že ti pracovníci mají na ten nárok na diskriminační přístup ke všem sociálním výhodám, sociálním dávkám, i v tom případě, kdy například ten jejich pracovní úvazek je částečný, i v tom případě, kdy tou hlavní motivací pro to, proč šli pracovat třeba i na ten částečný pracovní úvazek do jiného členského státu, bylo prostě čerpání těch štědrých sociálních dávek. Abych to úplně dokumentoval, jedná se konkrétně o případ rozsudek soudního dvora ve věci LN číslo 46 z roku 2012. Tady šlo o případ jednoho takového vykutáleného studenta, který šel studovat do Dánska. Byl tam přijat ke studiu na dánské vysoké škole. Ale dozvěděl se, že dánští studenti, pokud teda jsou v pracovním poměru, a možná i ti, kteří nejsou v pracovním poměru, tak dostávají, mají nárok na velmi velkorysý příspěvek ke studiu, ke krytí těch životních nákladů během studia, a to ve výši přesahující okolo 1 000 euro za měsíc. Tak když se toto dozvěděl, tak v tom momentě, kdy přijel do Dánska, tak tam se nechal zaměstnat v supermarketu na 12 hodin týdně a díky tomu získal statut toho unijního pracovníka, a tedy někoho, kdo má právo na ty samé sociální výhody, jako mají dánští pracovníci. Tedy i v tomto případě i ten nárok na těch 1 000 euro jako pomoci, no, příspěvek ke studiu. Přičem samozřejmě hlavní motivací toho, proč se nechal zaměstnat v tom supermarketu, bylo získat tuto štědrou sociální dávku. Dostalo se to k soudnímu dvoru a to Dánsko jako říkalo, no tohle to je přece určité zneužívání toho práva volného pohybu. Ta jeho motivace nebyla jít do Dánska pracovat. Ta jeho motivace byla tam jít studovat a ten zaměstnat se tam nechal a ten statut pracovníka
získal za tím účelem, aby mohl čerpat tuto štědrou sociální dávku. Nicméně soudní dvůr řekl, že ten dotyčný vykutálený student prostě reálně to právo volného pohybu využil, reálně se tam nechal zaměstnat, reálně tam těch 12 hodin týdně pracoval a proto má nárok na to nediskriminační zacházení, i pokud jde o ty sociální výhody a ta otázka motivace, ani to, že se jedná o zkrácený pracovní úmezek, to nemá vliv na to, že má nárok na to nediskriminační zacházení, pokud jde o sociální výhody. A soudní dvůr v Evropské unii tak vlastně dal tomu Dánsku najevo, že pokud teda nechce vyplácet v takových případech ten příspěvek na studiu, tak musí ho zrušit i ve vztahu k těm dánským studentům a že jiná možnost není. No, nakonec to dopadlo tak, pokud vím, tak ta reakce Dánska byla, že omezilo studijní vysokoškolské programy poskytované nebo vyučované v angličtině, jo, aby se prostě aspoň takhle omezilo ten příliv takto vykutálených studentů. Tak to je jeden z těch případů, kdy vlastně ze strany Evropské unie a soudního dvora tady vidíme až přílišnou vstřícnost, jo, pokud jde o to čerpání sociálních dávek. Ale jsou i případy, kdy ta vstřícnost jde ještě mnohem dále a to tak daleko, že vlastně vyloženě podněcuje tu takzvanou dávkovou turistiku nebo sociální turistiku. Ten příklad, který mám na mysli, je případ Teixeira. To je případ rozsudek soudního dvoru číslo 480 z roku 2008. Tam šlo o to, že jedna portugalská občanka šla tedy pracovat do Velké Británie se svým nezletilým dítětem. Po určité době, celé velmi krátké, přestala pracovat, ale to její dítě chodilo nebo navštěvovalo britské školy, absolvovalo to povinnou školní docházku. A ona chtěla už jako tedy ekonomicky neaktivní čerpat nějaké sociální dávky a Británie se k tomu příliš neměla, takže se to zase dostalo k soudnímu dvoru a ten rozhodl tak, že pokud někdo měl ten statut pracovníka, nicméně přestal ho mít, ale má nezletilé dítě, které tam chodí do školy, tak takovýto unijní občan má právo v tom přijímajícím státě i nadále zůstat, má tam právo i nadále pobývat a hlavně má tam právo čerpat veškeré sociální dávky a to až do té doby, než jeho dítě dokončí školní docházku a dokonce teda docházku vysokoškolskou. No tak tady vidíte, že tady už si myslím, že to soudní dvůr jde až příliš daleko v té své vstřícnosti k čerpání sociálních dávek. Tady podle mě jednoznačně soudní dvůr se vydal tou cestou podněcování sociální turistiky, podněcování dávkové turistiky, protože on jasně řekl, pozval všechny ty unijní občané, kteří chtějí čerpat ty štědré sociální dávky z těch zemí s tím štědrým sociálním systémem, tak aby do těchto zemí šli,
tam chvíli pracovali, získali teda ten statut toho pracovníka a měli samozřejmě to dítě, které tam dali do školy, pak a pokud už pak by se jim přestalo chtít pracovat, tak samozřejmě přestat pracovat mohou, ale do té doby, než jejich dítě dostuduje, tak tam zůstat mohou, a to na náklady toho sociálního systému přijímajícího státu. Myslím si, že tohle ten rozsudek by určitě volá po určitém přehodnocení. A je to škoda, že jsou tady takové ty rozsudky soudního dvora, které tu sociální turistiku bohužel jako podněcují a vyvolávají tam úplně zbytečné protiunijní nálady v těch přijímajících státech s tím štědrým sociálním systémem a zbytečně tu ideu unijního občanství, ideu volného pohybu takhle diskreditují. Je jasné, že to právo volného pohybu by mělo být primárně využíváno k práci, ke studiu, podnikání v jiném členském státě a nikoli k tomu čerpání sociálních dávek. Bohužel ten přístup, jak právě Evropské unie, tak především soudního dvora, té dávkové turistice příliš přítrž nečiní, naopak v některých aspektech ji podněcuje. Tak, tolik k tomu právu pobytu. A pokud jde o to další právo, tedy právo pracovat, studovat, podnikat v kterémkoliv členských států na nediskriminačním základě, tak to je opravdu významné právo, opravdu všichni unijní občané toto právo pracovat, studovat, podnikat v kterémkoliv členských států na tom nediskriminačním základě mají. Je tady jedna jediná výjimka, a to spočívá v tom, že ten přijímající členský stát může zvýhodňovat vlastní občany oproti občanům z jiného členského státu, z jiných členských států, pokud jde o zaměstnání ve veřejné správě. Může tedy ta zaměstnání ve veřejné správě vyhradit vlastním občanům a odepřít tu občanům z jiných členských států takováto zaměstnání vykonávat. Nicméně, co se rozumí tím zaměstnáním ve veřejné správě, které lze vyhradit pouze vlastním občanům? Tady zase sehrál svoji interpretační úlohu Soudní dvůr Evropské unie a ten pojem vyložil velice úzce tak, že tím zaměstnáním ve veřejné správě se rozumí jenom zaměstnání, která jsou spjata s výkonem veřejné moci, tedy s nějakou tou rozhodovací činností, donucovacími právy a podobně, s rozhodováním, právním postavením jednotlivců. Proč to tady zmiňuji? Protože v tomto kontextu je jeden zajímavý případ český, kdy totiž vyvstala předběžná otázka výkladová, jestli tím zaměstnáním ve veřejné správě, tím zaměstnáním spjatým s výkonem veřejné moci, je možno rozumět i činnost českých notářů. Jde o to, že měli jsme tady ten notářský řád a ten stanovil, že činnost notářů mohou vykonávat pouze čeští občané. No a komise tedy byla názoru, že ty čeští notáři, že to není činnost, která by byla spjata s výkonem veřejné moci. Komise tedy žalovala Českou republiku pro porušení unijních smluv a Soudní dvůr Evropské unie se tedy musel zabývat tou otázkou, jestli čeští notáři, jestli jejich činnost je činností, která je spjata s výkonem veřejné moci. Česká republika samozřejmě argumentovala, že ano,
mimo, nebo hlavně tím, že ty naši notáři, a nedělají to v těch jiných členských státech, oni fungují i jako takzvaní soudní komisaři a tedy vlastně rozhodují o těch dědickoprávních věcech. A to uváděl Česká republika jako hlavní, jeden z hlavních argumentů, že to není jenom někdo, kdo by ověřoval podpisy nebo sepisoval notářské listiny, ale je to i někdo, kdo rozhoduje, kdo má tu rozhodovací pravomoc těch dědickoprávních věcí. Nicméně, Soudní dvůr Evropské unie tyto argumenty České republiky neakceptoval a rozhodl, že činnost českých notářů vlastně není činností, která je spjata s výkonem veřejné moci, tudíž není činností, kterou je možno vyhradit pouze českým občanům a je nutno ji otevřít i občanům z jiných členských států. No a v návaznosti na tento rozsudek, který potom proběhla novela toho notářského řádu a bylo teda umožněno, byla odstraněna ta podmínka českého státního občanství jako podmínka výkonu této činnosti. Samozřejmě tím hlavními beneficienty tohoto rozsudku byly zejména ty vaši slovenští spolustudenti, kteří samozřejmě, když absolvovali právnickou fakultu, ať už u nás, nebo až už tam myslím naši, nebo v Brně, nebo v Olomouci, případně v Plzni, tak přestože měli prostě adekvátní právnické vzdělání, tak protože nebyli českými státními občany, tak nemohli tu činnost notáře vykonávat. A to se změnilo. Že jo? Tím, že tedy odpadla tato podmínka, tak už i oni mohou tuto činnost vykonávat. Tak tolik k tomu dalšímu právu, tedy tomu právu pracovat, podnikat a studovat na tom nediskriminačním základě. A pod to široce pojaté právo volného pohybu se řadí i to obecně to právo na nediskriminační zacházení i v rámci těch dalších svobod pohybu, ať už jde o volný pohyb služeb nebo kapitálu, tedy unijní občané mají právo například nabývat nemovitosti, investovat v kterémkoliv členských států za stejných podmínek, jako mají ti domácí, domovští unijní občané, pokud jde o volný pohyb služeb, tak také, že unijní občané mají právo nejen poskytovat, ale i čerpat služby v kterémkoliv z členských států za nediskriminačních podmínek. Teď, aby ty unijní občané opravdu využívali to své široce pojaté právo volného pohybu, především to právo pracovat a pobývat v jiném členském státě, tak na té unijní úrovni byla přijata celá řada takzvaných komplementárních opatření, tedy opatření, která napomáhají, umožňují plně využívat to právo volného pohybu. O jaká komplementární opatření se jedná, jaká komplementární opatření konkrétně byla přijata. Jde o takový tři okruhy komplementárních opatření. Tím prvním okruhem komplementárních opatření jsou opatření zajišťující to, že když někdo jde pracovat či pobývat do jiného členského státu, tak to nebude na újmu jeho nároku na důchodové či sociální zabezpečení. Tedy tím prvním okruhem komplementárních opatření je určitá koordinace těch národních systémů důchodového sociálního zabezpečení. Prostě kterákoliv doba odpracovaná kterémkoliv členských států se například započítává do té celkové nutné doby toho důchodového pojištění ke vzniku nároku na plný důchod a podobně. Tím dalším okruhem komplementárních opatření byla opatření, která zajišťují v zásadě automatické uznávání národních odborných kvalifikací a vysokoškolských diplomů. Je jasné, že kdyby
jiné členské státy třeba automaticky neuznávaly české lékařské atestace, no tak ti naši čeští lékaři by to své právo jít pracovat jako lékaři do jiných členských států příliš nevyužili, pokud by samozřejmě to uznání jejich lékařských diplomů, atestací bylo například podmíněno nějakým požadavkem rozdílového studia, požadavkem nějaké rozdílové zkoušky, no tak samozřejmě tomu využívání toho práv volného pohybu ze strany českých lékařů by příliš nedocházelo. Proto teda byl zaveden ten systém v zásadě automatického vzájemného uznávání národních odborných kvalifikací a vysokoškolských diplomů. Samozřejmě ale platí, aby tento systém v zásadě automatického uznávání těch národních odborných kvalifikací a diplomů, aby v praxi fungoval, tak samozřejmě musí být zajištěno to, aby ty národní požadavky na získání nějaké kvalifikace, na získání nějakého diplomu, aby byly v zásadě srovnatelné, aby byly v zásadě ekvivalentní. Protože kdyby v některém členském státu ty některé požadavky na získání nějaké kvalifikace byly velmi liberální, a naopak v jiném členském státě velmi, velmi náročné, velmi striktní, tak by samozřejmě mohlo dojít k určitým problémům ve fungování toho systému vzájemného uznávání těch kvalifikací a diplomů. A já bych to dokumentoval na na velmi zajímavém příkladu italských bratrů Toreziovců. Kdyby vás zase zajímalo číslo rozsudku 58 z roku 2013. Než vám k tomu rozsudku věci bratří Toreziu něco bližšího řeknu, tak bych to uvedl tím, že pokud jde o volný pohyb advokátů nebo právníků v rámci Evropské unie, tak ten systém vzájemného uznávání je tady založen na systému vzájemného uznávání členství v advokátních komorách. Jo? To znamená, když je nějaký občan členem advokátní komory nějakého členského státu, tak má právo, aby se stal členem advokátní komory kteréhokoliv jiného členského státu a v tom kterémkoliv jiném členském státě tam vykonával právní praxi. A to i v případě, že třeba v tom příliš o tom právu toho přijímajícího státu nezná. Samozřejmě, aby se ošetřili ty oprávněné zájmy těch klientů toho přijímajícího státu, tak je tady požadavek, že ten advokát z jiného členského státu, který je automaticky přijat do advokátní komory přijímajícího státu, tak po určitou dobu nemůže působit pod označením, které mají ty domácí advokáti, musí používat nějaké jiné označení, nematoucí, s tím, které nevyvolává zmatek nebo které nemate ve vztahu k tomu domácímu označení, aby ti klienti mohli jednoznačně rozpoznat, jestli ten příslušný advokát je tedy domácím advokátem nebo je tím advokátem takzvaným usazeným nebo evropským. Samozřejmě ten evropský advokát, ten má právo začít používat to domácí označení toho pro ty advokáty nebo pro ty členy advokátní komory, pokud vykoná nějakou rozdílovou zkoušku, anebo pokud po dobu 3 let
poskytuje tu právní praxi, aniž by tedy měl s tím nějaké problémy, aniž by na něj byly nějaké stížnosti. Takže ta nutnost používat to rozlišující označení, u nás se tomu říká evropský advokát, tak tu to má jenom po přechodnou dobu a poté už teda může používat i to označení pro advokáty přijímajícího státu. Tak takhle funguje ten systém vzájemného uznávání členství v advokátní komoře, ten systém pro ten umožňující volný pohyb právníků, volný pohyb advokátů. Nicméně, v tomto systému objevili a využili významnou nebo značnou skulinu ti bratři Toréziové. Tito šlo tedy o italské občany, kteří vystudovali italskou právnickou fakultu. Nicméně k tomu, aby se stali členy italské advokátní komory, tak bylo potřeba, aby 18 měsíců vykonávali to, čemu se u nás říká koncipientství, a dále bylo potřeba, tak jak je to i u nás, složit celku složitou advokátní zkoušku. No, podle těch příslušných italských předpisů upravující tu vstup do té advokátní komory nebo členství v advokátní komoře. To se jim teda moc nechtělo. A proto tedy oni se vydali na takzvanou španělskou cestu. Oni využili to svoje právo volného pohybu, přesunuli se do Španělska, tam okamžitě dosáhli uznání jejich italského právnického vzdělání ze strany teda španělské právnické fakulty a v návaznosti na to se okamžitě stali členy španělské advokátní komory. Protože podle španělských předpisů nebylo potřeba k tomu, aby se kdokoliv stal členem španělské, nebo Španělé stali členy španělské advokátní komory, tak jim stačilo absolvovat to španělské právnické vzdělání. Nebyl zde požadavek žádného koncipientství, nebyl zde požadavek žádné advokátské zkoušky. Prostě absolventi španělských fakult, pokud se chtěli stát členy španělské advokátní komory, pokud se chtěli stát tedy španělskými abogados, tak jenom stačilo podat přihlášku a byli přijati. To samozřejmě udělali ty bratři Toréziové, protože to jejich italské vzdělání, italský diplom byl uznán tou španělskou univerzitou a oni se tedy přihlásili do té španělské advokátní komory a stali se jejími členy. Stali se španělskými abogados. Hned jak se tím, jak se jim stali, tak se vrátili do Itálie a tam jako španělští abogados, jako členové španělské advokátní komory, požádali o vstup do té italské advokátní komory. No, ale ta italská advokátní komora, ta řekla, tak to teda ne, tohle to se zase nejedná o případ využívání toho práva volného pohybu, ale o jeho zneužívání. A odmítli to. Bratři Toréziové se ovšem nevzdali, že obrátili se na italské soudy, aby napadli, že o to rozhodnutí, kterým byly odmítnuto to, ta jejich registrace v italské advokátní komoře. A dostala se ta věc v rámci toho řízení o předběžné otázce až k soudnímu dvoru Evropské unie. A soudní dvor Evropské unie opět rozhodl jednoznačně a to tak, že ze strany těch bratří Toréziů se nejedná o zneužívání toho práva volného
pohybu o zneužití toho systému automatického vzájemného uznávání národních odborných kvalifikací, tedy v tomto případě toho systému automatické uznávání členství v advokátních komorách. Naopak jedná se o případ náležitého využívání tohoto práva a tudíž ta italská advokátní komora je musela přijmout za členy advokátní komory a oni tam mohli začít poskytovat ty právní služby italským klientům, samozřejmě po přechodnou dobu, ne jako italští avokáti, že jo, ale jako ti abogádi, nebo jako u nás bychom řekli ti evropští advokáti. No samozřejmě tohleto rozhodnutí spustilo tu lavinu těch absolventů italských právnických fakult, kteří místo toho, aby se někde 18 měsíců lopotili koncipientstvím a potom se připravovali na tu složitou italskou advokátní zkoušku, no, tak samozřejmě využívali tu španělskou cestu a nakonec dokonce 90% těch takzvaných evropských advokátů v Itálii byli ti Italové, kteří využili tu španělskou cestu. Takže tady samozřejmě vlastně to mělo tyto dopady. No. A co to ukazuje? To ukazuje to, že aby ten systém vzájemného uznávání vlastně fungoval, aby nedocházelo tomu obcházení těch přísnějších národních kvalifikačních požadavků v těch zemích, které ty požadavky nemají žádné nebo mají minimální, tak samozřejmě to ukazuje, že je potřeba, aby ty národní kvalifikační požadavky byly srovnatelné. A pokud nejsou srovnatelné, tak dřív, než se zavede ten systém vzájemného uznávání, tak tady musí dojít ze strany třeba Evropské unie nějaké minimální harmonizaci těch požadavků pomocí těch harmonizačních směrnic vycházející z té metody minimální harmonizace. Ale k tomu právě nedošlo v případě toho automatického uznávání členství v advokátní komoře a přineslo tyto důsledky. Ta situace se nakonec vyřešila, nebo částečně vyřešila tím, že ta Itálie ve spolupráci s těmi dalšími zeměmi, které mají ty náročné požadavky na členství v advokátní komoře, ty vyvinuli ohromný politický tlak na Španělsko, aby ten svůj systém trošičku zpřísnilo a už to teda teď to členství v té španělské advokátní komoře, pokud vím, není úplně automatické po získání toho vzdělání a je to podmíněno alespoň nějakou zkouškou, takže už to teda tak jednoduché není, ale pořád samozřejmě ty španělské požadavky jsou zdaleka nejmírnější ze všech členských států a pořád samozřejmě k té využívání té španělské cesty dochází. Tak. Tím třetím okruhem komplementárních opatření, které bylo přijato v zájmu umožnění toho plného využívání práva volného pohybu unijních občanů, bylo opatření, které umožňuje, no, které se týká rodinných příslušníků, nebo respektive neunijních rodinných příslušníků unijních občanů. Toto opatření vlastně umožňuje unijním občanům, kteří mají neunijní rodinné příslušníky, aby mohli v těch jiných členských státech pobývat i se svými neunijními rodinnými příslušníky. Zajišťuje teda toto opatření právo pobytu těch neunijních rodinných příslušníků s jejich unijními občany využívajícími to právo volného pohybu v jiném členském státě. Samozřejmě, kdyby tady to opatření nebylo, tak ty unijní občané, kteří mají ty neunijní rodinné příslušníky, neunijní manželky a tak dále, manžele, tak ty by samozřejmě příliš nevyužívali to své právo volného pohybu, pokud by nemohli v tom jiném členském státě se svými neunijními rodinnými příslušníky pobývat. Tak tohleto opatření určitě zase
má smysl a je potřeba, kdyby do toho velmi nešťastným způsobem, podobně jako v té věci Teixeira, pokud jde o tu dávkovou turistiku, tak pokud by zase tady do toho opět nezasáhl soudní dvůr, a to velmi, velmi nešťastně. Na co tady narážím? Narážím tady na rozsudek soudního dvora ve věci Metok. Je to rozsudek číslo 127 z roku 2008. O co tady šlo? Před tím rozsudkem Metok platilo to, že aby ten unijní občan měl právo pobývat v tom jiném členském státě se svým neunijním rodinným příslušníkem, tak s tím svým rodinným příslušníkem musel legálně pobývat ve svém domovském státě. Po případě, když se ten občan z třetího státu stal jeho rodinným příslušníkem během jeho pobytu v jiném členském státě, tak ten občan z třetího státu musel mít to předchozí právo legálního pobytu, musel mít předchozí legální pobyt v tom přijímajícím státě. Tenhle je ten absolutně oprávněný logický požadavek, ovšem ten rozsudek Metok zrušil a řekl, že s tím unijním občanem, využívajícím své právo volného pobytu v jiném členském státě, mají právo pobývat i ti občané třetích států, kteří se stali jeho rodinnými příslušníky během jeho pobytu v jiném členském státě a kteří předtím, než se stali jeho rodinní příslušníci, neměli právo legálního pobytu v tom přijímajícím státě a kdekoliv v Evropské unii. Tak myslím, že už tušíte, k jakým konsekvencím tento rozsudek ve věci Metok vedl. Vedl k tomu, že se to právo volného pohybu unijních občanů začalo využívat i k legalizaci nelegálních pobytů migrantů ze třetích zemí v Evropské unii. Ten rozsudek Metok totiž umožnil, že když tady v nějakém členském státě byl odmítnutý žadatel o azyl, někdo ve vztahu k němuž byl vydán deportační příkaz, tak ten v důsledku toho rozsudku Metok mu vlastně stačilo to, aby našel v tom přijímajícím státě nějakou vdavek chtivou osobu nebo osobu, která se chce oženit, pokud jde o příslušníka jiného pohlaví. A pokud teda takovou tu osobu našel a stal se jim rodinným příslušníkem, tak automaticky získal jako rodinný příslušník unijního občana využívající právo volného pohybu v jiném členském státě, automaticky získal právo pobytu a tedy takto legalizoval svůj nelegální pobyt. Prostě to je rozsudek, který opravdu umožňuje tu legalizaci nelegálních pobytů. Je to rozsudek, který vlastně příliš tomu té ideje volného pohybu nepřispívá. Naopak tu ideu opravdu diskredituje a vyvolává zbytečné protiunijní nálady. Soudní dvůr měl několikrát možnost tento svůj rozsudek modifikovat. Neudělal tak. Z důvodu, který opravdu příliš nechápu, nerozumím. To, že tady to rozsudek
opravdu reálně umožňuje tu legalizaci těch nelegálních pobytů, že to není něco, co jako, čím se jenom straší, tak když si člověk podívá do těch různých článků novinových, tak každou chvíli se tam naráží na článek, na články typu razjena, tak vám byste to viděli, jo, razjena severu Čech. Gang organizoval účelové sňatky k legalizaci pobytu v Německu. Češka, další článek. Češka, žijící v Anglii, si během 4 měsíců na oko vzala 3 Pakistánce. Další článek. Gang prodával Pakistáncům dívky z východního Slovenska. Falešnou nevěstu z Česka zatkla britská policie. Opravdu ten metok, prostě toho rozsudku metok, se chytly ty určité skupiny kriminální, zločinecké, které prostě organizují vývoz nevěst z těch vyloučených lokalit v Rumunsku, Maďarsku, Slovensku, částečně i Česku, do těch zemí, které tedy jsou z hlediska migračního lákavé. No a tam oni legalizují ty pobyty nelegálních migrantů tím, že se vdávají za ty Pakistánce, Nigerijce a tak dále. Samozřejmě, když se dokáže, že ten sňatek byl fingovaný, že ten sňatek byl účelový, tak samozřejmě ten Nigerie, ten odmítnutý žadatel o azyl, ten samozřejmě o to právo pobytu přijde. Ale zase, že ne, jak se to dokáže, jak se to prokáže a proč vlastně zapojovat ty policejní složky do migrační složky, do odhalování nějakých fingovaných sňatků, když tady samozřejmě mají jiné případy závažnější a častější. A všecky tuhle, jak tu legalizaci toho pobytu těch nelegálních migrantů, tak na to navázenou tuhle trestní činnost, to by tady nemuselo být a nebylo, pokud by tady nebyl ten rozsudek metok a pokud by tady vlastně platilo to, co platilo předtím, že tím rodinným příslušníkem unijního občana využívající právo volného pobytu v jiném členském státě se může stát jenom takový občan třetí země, který má právo legálního pobytu v tom přijímajícím státě nebo v Evropské unii. Tak to je bohužel příklad, kdy zase takovým ten soudní dvůr, já bych to řekl jako nedomyšleným, že jo, nedomyšleným rozsudkem, činí tomu právu volného pohybu a ty ideje unijního občanství medvědí službu. Místo, aby on si možná myslí soudní dvůr, že to unijní občanství, ten právo volného pohybu tímto podporuje, ale podle mě spíše mu tedy škodí. Budu se opakovat. Unijní občanství, to právo volného pohybu by opravdu primárně mělo být využíváno k té práci, ke studiu, k podnikání, k turistice v jiných členských státech, ale nikoli k dojení těch systémů sociálních zabezpečení, to znamená k té dávkové turistice, a nikoli, a už vůbec ne, té legalizaci pobytu nelegálních migrantů ze třetích zemí. To je něco, co, jak jsem říkal, spíše tu ideu unijního občanství diskredituje, než jí prospívá. A divím se tomu, proč ten soudní dvůr Evropské unie v tomhle tom není a trošku obezřetnější. Tak tolik tomu právu volného pohybu i s tou takovým povzdechem na to, jakým směrem ho ten soudní dvůr Evropské unie bohužel rozvíjí. Ale to unijní občanství, to s ním není spjata jenom to právo volného pohybu. S unijním občanstvím jsou spjata i další práva, tak pojďme si teď udělat jejich stručný přehled. Tak pokud jde ta práva unijních občanů ve vztahu k orgánům Evropské unie, tak
Je tady právo, které jste nepochybně drtivá většina z vás využili, a je to to právo volit, případně být volen, tak to jste asi nevyužili, ale právo volit jste určitě využili, právo volit do Evropského parlamentu, a to v kterémkoliv členském státě, kde je dotyčný unijní občan přihlášen k pobytu. Ve vztahu k tomu Evropskému parlamentu unijní občané mají i právo petiční. Ve vztahu k hlavním orgánům Evropské unie potom všichni unijní občané mají právo obracet se na ně písemně, a to v kterémkoliv z jazyků, který je úředním jazykem Evropské unie, s tím, že mají právo dostat odpověď na ten svůj písemný podnět v tom jazyce, v kterém se na ten hlavní orgán obrátili. Tady bych možná vám mohl říct takovou zajímavou příhodu z historie své výuky, kdy v jednom případě jsem jako splnění zápočtové povinnosti umožnil těm studentům to, že se obrátili písemně na ten hlavní orgán, a některý z hlavních orgánů Evropské unie, a potom tedy, když mě ukázali tu svoji, když dostali tu odpověď a ukázali mi, tak já jsem mi ten zápočet udělil. No, samozřejmě tuto zápočtovou možnost využili tehdy všichni studenti, takže pak jsem od toho upustil, aby to nebylo příliš jednoduché získání toho zápočtu, ale opravdu se tam ukázalo, že ty unijní orgány reagují, vždycky odpověděli na ten písemný podnět, většinou to byl nějaký dotaz, a většinou ta odpověď byla: děkujeme vám za to, že jste se na nás písemně obrátil, za váš dotaz nebo za váš podnět, s tím, že odpověď na něj najdete, a teď tam byl odkaz na nějakou webovou stránku Evropské unie, takže to byl takový nejčastější odpověď. Ale pak, když jsem koukal do nějakých statistik, tak se tam ukázalo, že prostě ten listopad nebo prosinec toho roku, já nevím, to bylo asi 2015 nebo 2014, to byl tedy měsíc, kdy na Evropskou unii přišlo rekordní počet písemných podnětů z České republiky, což bohužel teda svědčí o tom, že příliš teda ta možnost obracet se písemně na unijní orgány není těmi unijními občany využívána. Tak, dalším tím právem, které je spjato s unijním občanstvím, které mají ty unijní občané ve vztahu k orgánům Evropské unie, je právo na přístup k dokumentům Evropské unie. Dále je to právo, obecné právo na dobrou správu, jo, což sobě například i zahrnuje to, když unijní orgán způsobí svou nesprávnou úřední činností škodu unijním občanovi, tak ten unijní občan má nárok na její náhradu. Dále unijní občané se mohou obracet na unijního ombudsmana, a to se stížnostmi na činnost unijních orgánů, samozřejmě nikoli orgánů národních. No a poslední takové právo, které bych zmínil, je to právo, do kterého byly vkládány ohromné naděje, nicméně ty se nakonec nenaplnily, a je to právo unijní občanské iniciativy nebo evropské občanské iniciativy. Evropská občanská iniciativa, ta byla zavedena Lisabonskou smlouvou jako něco, co by mělo ještě více snížit ten demokratický deficit ve fungování Evropské unie, jako něco, co by mělo více zapojit ty unijní občany do té rozhodovací činnosti Evropské unie, do
unijního legislativního procesu. Ta unijní, ta Evropská občanská iniciativa byla zavedena jako určitá výzva, můžeme říct jako kvalifikovaná výzva alespoň 1 milionu unijních občanů z alespoň 7 členských států, jako výzva, kterou tito unijní občané vyzývají Evropskou komisi k tomu, aby vypracovala příslušný návrh unijního legislativního aktu požadovaný tou iniciativou. Konkrétně ta Evropská občanská iniciativa funguje tak, a to její fungování je upraveno příslušným unijním nařízení o Evropské občanské iniciativě. To původní bylo z roku 2011, ale bylo již nahrazeno nařízením Evropské občanské iniciativě z roku 2019. A celý ten mechanismus Evropské občanské iniciativy je koncipován tak, že kterýkoliv 7 unijních občanů z alespoň 7 členských států může přijít s návrhem unijní občanské iniciativy. S tím, že tento návrh předají nebo postoupí Evropské komisi, aby ho zaregistrovala. Evropská komise přitom může odmítnout tu registraci návrhu Evropské občanské iniciativy jenom z výjimečných důvodů, typu, že ta iniciativa není myšlena vážně, že iniciativa je usiluje o úpravu něčeho, co by bylo v rozporu s těmi hodnotami, na nichž je Evropská unie založena, například iniciativa za znerovnoprávnění mužů a žen a podobně, tak to by samozřejmě bylo odmítnuto. A také samozřejmě Evropská komise může odmítnout návrh, zaregistrovat návrh Evropské občanské iniciativy, která by vyzývala komisi, aby upravila něco, úpravě čehož Evropská komise, respektive Evropská unie, nemá pravomoc svěřenou ji členskými státy. Když ten návrh Evropské občanské iniciativy je zaregistrován Evropskou komisí, tak začne běžet jednoletá lhůta, během níž se ty občané unijní mohou tu registrovanou občanskou iniciativu podpořit svými podpisy. A pokud během té jednoleté lhůty příslušnou Evropskou občanskou iniciativu podpoří alespoň 1 milion unijních občanů z alespoň 7 členských států, tak potom se ta dotyčná iniciativa stává úspěšnou Evropskou občanskou iniciativou. Tady jenom na doplnění k tomu, aby se například Česká republika považovala za jeden z těch alespoň 7 členských států, kde ty unijní občané nebo musí podpořit tu iniciativu, tak je potřeba, aby tu iniciativu v Česku podpořilo 15 750 unijních občanů. Když se stane ta Evropská občanská iniciativa úspěšnou iniciativou, tak se právě stává tou kvalifikovanou výzvou Evropské komisi vypracovat návrh nějakého unijního aktu, který by tedy obsahoval tu úpravu požadovanou příslušnou iniciativu. Nicméně, a to je asi takový základní problém Evropské občanské iniciativy a hlavní důvod jejího neúspěchu, ta výzva těch 1 milionu unijních občanů není pro Evropskou komisi závazná. Komise není povinna vypracovat v návaznosti na tu úspěšnou Evropskou občanskou iniciativu příslušný návrh unijního aktu, který by potom buď přijal nebo nepřijal Evropský parlament a Rada Evropské unie.
Evropská komise se může rozhodnout, pokud to náležitě zdůvodní, že té výzvě nevyhoví a že žádný návrh unijního aktu nevypracuje, nepřijme. No a to je podle mě jeden z těch hlavních, jak už jsem říkal, důvodů neúspěchu Evropské občanské iniciativy. Já bych si to se dovolil trochu blíže dokumentovat na číslech. Ta Evropská občanská iniciativa, ta možnost přijít s návrhem Evropské občanské iniciativy, ta už je tady a 10 let. Za těch 10 let dohromady bylo podáno 100 návrhů, jo, Evropské občanské iniciativy. Z nich 76 bylo komisí zaregistrováno. Ty ostatní z těch důvodů, co jsem uvedl, byly komisí odmítnuty. Z těch 76 registrovaných návrhů Evropské občanské iniciativy, 6 z nich se stalo úspěšných. 6 z nich. Byla to například iniciativa za zákaz glyfosátů, iniciativa za to, aby se pitná voda, právo na pitno, přístup k pitné vodě stalo lidským právem. Iniciativa, úspěšná iniciativa byla i iniciativa za zákaz pitvání zvířat zaživa, pro jakékoliv účely, i ty lékařské a tak dále. Dohromady 6. Jedna z těch posledních úspěšných iniciativ je iniciativa nazvaná End of Cage Age, což je iniciativa za zákaz teda toho, aby zvířata byla chována v klecích. A poslední, kterou zmíním, byla úspěšná, je takzvaný Minority Safe Pack, což je iniciativa za to, aby přijala Evropská komise návrh unijní úpravy, která by zlepšila právní postavení národnostních a kulturních menšin v Evropské unii. Z těchto 6 úspěšných iniciativ pouze ve 2 případech komise se rozhodla přijmout nebo navrhnout unijní úpravu. Nicméně rozhodla se jí navrhnout tu unijní úpravu jenom z hlediska určitých aspektů požadovaných tou úspěšnou iniciativou, nikoli z hlediska všech aspektů. Takže jenom částečně jí vyhověla s tím rozhodnutím vypracovat příslušný návrh. Týká se to toho zákazu glyfosátu, kde samozřejmě komise se nerozhodla navrhnout zákaz glyfosátu, ale se navrhla rozhodnout něco, aby se ty případné škodlivé účinky glyfosátu dále zkoumaly. A pak se případně rozhodlo, a pokud jde ještě o to právo na pitnou vodu jako lidské právo, tak tam komise se rozhodla, že přijme nějakou úpravu, která by zlepšila kvalitu pitné vody, ale nikoli tu podstatu. To znamená, že pitná voda by měla být nikoli zbožím, na níž ty vodárenské společnosti realizují ziskové marže, ale že by měla být veřejným statkem, který měl být distribuován za nákladové ceny, tak tím svým návrhem to ten jiný návrh neobsahuje. Co tady vidíme? Vidíme to, že za deset let fungování Evropské občanské iniciativy, veškeré to snažení těch unijních občanů, těch organizátorů unijních občanských iniciativ vyústilo v to, že komise vypracovala pouze 2 legislativní návrhy, a to ještě návrhy, které vyhovují té iniciativě pouze marginálně. Tak co tady máme za 10 let fungování Evropské občanské iniciativy? Naprosto marginální legislativní dopad. No, takže pokud někdo očekával, že ta občanská, Evropská občanská iniciativa prostě přinese a to
širší zapojení unijních občanů do legislativního procesu, že umožní unijním občanům mít vliv na legislativní proces, na to, co se, jaké úpravy se na unijní úrovni přijímají, no tak samozřejmě takové to očekávání, ta iniciativa v žádném případě nenaplnila a v podstatě tady jenom slouží jakési jako nástroj hraní si na demokracii, aniž by samozřejmě vzhledem k tomu mizivému legislativnímu dopadu umožňovala unijním občanům tu legislativní činnost Evropské unie ovlivňovat. Co s tím? No asi jedině to, že by se měla změnit ta koncepce té Evropské občanské iniciativy, no a především to, že by měla přestat být tou nezávaznou výzvou a měla by se stát výzvou závaznou, tedy něčím, na základě čehož by ta Evropská komise vždy byla povinna vypracovat příslušný návrh unijní úpravy požadovaný tou iniciativou. A pak už by samozřejmě bylo na tom Evropském parlamentu, případně rady, tedy orgány, které mají mnohem větší demokratickou legitimu než ta komise, aby se tedy rozhodlo o tom, jestli ten příslušný návrh bude přijat nebo nebude. Tak tolik té unijní Evropské občanské iniciativě. Kdybyste se na to chtěli podívat, tak rozhodně doporučuji otevřít si ty webové stránky Evropské občanské iniciativy a pokud si otevřete, tak byste tam našli, jako jsem to udělal včera já, že aktuálně je tady možno podpořit celkem 14 různých registrovaných občanských iniciativ. Mezi nimiž ta nabídka je široká, tak rozhodně, která asi stojí za podpoření, je iniciativa Zachraňme včely i farmáře. Začněme se zemědělstvím, které je šetrné ke včelám a nenarušuje zdravé životní prostředí. Tak na tuhle iniciativu jsem kliknul a vyplnil ty identifikační údaje, tak možná se také připojíte další, která namátkou je iniciativa Zastavme odstraňování žraločích ploutví. Zastavme obchodování s nimi. Tak komu závisí na osudu žraloků, tak určitě by také mohl podpořit. No, rozhodně pak je tady iniciativa, kterou já jako pamětník toho systému minulého politického bych rozhodně nepodpořil, a to je zavést v celé Evropské unii bezpodmínečné základní příjmy, to znamená bezpracné příjmy. No tak to teda jsem v žádném případě nepodpořil. Tak určitě se na to podívejte a na ty webové stránky případně se rozhodněte nějakou iniciativu podpořit. Dále, pokud jde o práva unijních občanů, tím bychom se možná už pomalu dostávali k závěru. Ty unijní občané mají právo i určitá práva ve vztahu k úřadům, orgánům členských států. Konkrétně mají právo volit a být volen v komunálních volbách, a to v kterémkoliv členských států, kde pobývají. Je to ale omezeno opravdu na ty komunální volby, nikoli na volby do národních parlamentů nebo do regionálních parlamentů, opravdu pouze do těch městských a obecních zastupitelstev, na ty komunální volby. Dále ty unijní občané, pokud pobývají v nějakém třetím státě a jejich domovský stát tam nemá diplomatické či konzulární zastoupení, tak mají tedy právo obrátit se s žádostí o tu určitou pomoc na velvyslanectví či konzuláty kterýchkoliv jiných členských států, kteří v té třetí
Zemi fungují. Takže to je také možná právo, které se je využitelné, zejména ze strany těch z vás, co například, až opadne ta krize koronavirová, začnete cestovat do těch zemí, kde nejsou naše velvyslanectví, typu té africké země, asijské země a tak dále. No a poslední věc, kterou bych, možná dvě věci. Zatím jsem tady hovořil o těch právech, které mají unijní občané z titulu unijního občanství. Otázka je, jestli s unijním občanstvím jsou spjaty i některé povinnosti. Víte, že se státním občanstvím jsou spjaty určité povinnosti. V některých zemích je to volební povinnost, v některých zemích je to branná povinnost. Tak otázka je, jestli i s unijním občanstvím nejsou spjaty nějaké povinnosti. Když se člověk nad tím zamyslí, tak to velmi těžko hledá. Jo? Volby do Evropského parlamentu nejsou povinné, nemají unijní občané tuto povinnost. Pak to taky tak dopadá, že ta účast je třeba jenom 9%, co byla snad na Slovensku a u nás snad o maličko více. Evropská unie nemá žádnou unijní armádu, tak asi žádná branná povinnost tady nemůže být a není v rámci Evropské unie, teda povinnost, která byla spjata s unijním občanstvím, tak je tady nějaká povinnost spjata s unijním občanstvím? No, když jsem se nad tím zamýšlel, tak jsem dospěl k závěru, že možná bychom mohli vidět určitou povinnost unijních občanů v tom, že podle té zmiňované směrnice 38 a 8 z roku 2004, v tom volném pohybu, tam je upraveno to, že když unijní občané využívají to právo volného pohybu a když překračují ty hranice, tak v případě, že ať už na hranicích nebo uvnitř toho přijímajícího státu ty příslušné úřady začnou mít pocit, že ten dotyčný unijní občan jeví známky nějaké nakažlivé choroby a mohl by tady případně být dán důvod k odepření toho práva vstupu nebo toho práva pobytu, tak v takovémto případě ta směrnice stanoví, že dotyčný unijní občan má povinnost se podrobit bezplatné lékařské prohlídce v tom přijímajícím státu, tak možná v tom můžeme vidět určitou povinnost. Jo? Povinnost se podrobit bezplatné lékařské prohlídce. Jinou takovou povinnost bychom například mohli vidět v tom, že když unijní občané chtějí dlouhodobě pobývat v tom jiném členském státě, tak mají povinnost se přihlásit k tomu pobytu. Jo? Ale zase to je něco, co když nesplní, když se nepřihlásí k tomu pobytu, tak se maximálně vystaví riziku nějaké pořádkové pokuty, nikoli tomu, že by to právo pobytu přišli, protože to mají z toho titulu unijního občanství a nikoli z toho, že se k tomu pobytu přihlašují. Jediné takovou významnější povinnost, kterou jsem našel, aspoň myslím si, že je možno to považovat, je ta povinnost, která vyplývá z evropského zatýkacího rozkazu. Jo. Do té doby, než Česká republika vstoupila do Evropské unie a než převzala ten evropský zatýkací rozkaz, tak tady bylo jenom takzvané extradiční řízení a v rámci toho extradičního řízení Česká republika za prvé nevydávala k trestnímu stíhání a případně k výkonu trestu do jiných zemí své vlastní občany. A za druhé, pokud teda vydávala a nejen teda občany, tak za předpokladu oboustranné trestnosti. To znamená, vydávali se ty jednotlivci jenom
V tom případě, že ten trestný čin, pro který byly vydávány, byl oboustranně trestný. To znamená trestný jak v České republice, tak v tom státě, který žádal o vydání. To se ale zásadně změnilo právě vstupem České republiky do Evropské unie a převzetím toho rámcového rozhodnutí o evropském zatýkacím rozkazu, protože ten evropský zatýkací rozkaz nahradil ten, pokud jde o vztahy mezi členskými státy, nahradil to vydávací, to extradiční řízení, nahradil ho velmi zjednodušeným předávacím řízením a zároveň tedy stanovil, že ty členské státy musí předávat do jiných členských států k tomu trestnímu stíhání nebo k výkonu trestu i své vlastní občany a navíc je musí předávat i pro trestné činy, které nejsou oboustranně trestné. Jo, protože ten evropský zatýkací rozkaz tady přinesl určitý seznam asi 40 skutkových podstat trestných činů, kde se ten požadavek oboustranné trestnosti prolamuje. Jo? A kde teda ten předávající stát musí ty osoby předávat, i když v tom předávajícím státu ten trestný čin, pro který je předáván do jiného státu, není trestný. Takže v tom vlastně můžeme spatřovat určité povinnosti, že vyplývající z unijního občanství. Totiž povinnost jednak strpět své předání do jiného členského státu k trestnímu stíhání a případně k výkonu trestu a zároveň teda povinnost strpět toto předání i pro trestné činy, které nejsou oboustranně trestné. Jo? Je to asi určitě jako na určitou povinnost, je na to možnost se dívat, protože tohle to vzniklo, že, těm českým občanům až v návaznosti na to, že se stali unijními občany díky vstupu České republiky do Evropské unie. A poslední věc, opravdu úplně na závěr. Na začátku jsem řekl, že to unijní občanství není prázdné občanství, není formální občanství. Je to občanství, které tedy s ním jsou spjata ta reálně využitelná práva. A díky tomu, zejména to právo volného pohybu, pobytu. A díky tomu je samozřejmě to unijní občanství i velmi atraktivní. No, ale když se tady koukne na tu atraktivnost toho unijního občanství a na tu jeho derivativnost, jo, ve vztahu k státnímu občanství členských států, pak bohužel vzniká určitý problém v těch případech, které bohužel se aktuálně vyskytují a to v těch zemích, nebo ze strany ten problém je vyvoláván těmi členskými státy, kteří se v zájmu naplnění svých státních rozpočtů začali prodávat své občanství investorům ze třetích zemí. Dělá to Malta, dělá to Kypr, dělá to Bulharsko, v menší míře Řecko, Španělsko, Portugalsko. Oni tedy těm občanům ze třetích zemí za to, že investují, že, v té dotyčné zemi, tak jim prodávají své občanství. Aniž by k té zemi měli, kromě toho, že tam investují, nějaký genuine link, jo, nějaké reálnou vazbu, jak to vyžaduje mezinárodní právo, pokud jde o nějaká ta pravidla té naturalizace. No, takže tyto, a využívají to samozřejmě ty občané z těch arabských zemí, z Ruska, případně z některých asijských zemí. No, problém ale je v tom, že tito občané třetích zemí tím, že získají to maltské, kyperské a případně bulharské nebo jiné občanství,
tak tím zároveň získávají to unijní občanství vzhledem k té automatické derivativnosti. To znamená, ti dotyční Saudové tím získávají s tím maltským občanstvím nejen právo pobývat v té Maltě, ale právo volně se pohybovat, pobývat, podnikat v celé Evropské unii, a to i v těch zemích, které tedy mají velmi striktní migrační pravidla. Takhle s tímto způsobem samozřejmě se může ohrozit jejich účinnost. Je třeba si opravdu vědět, že když nějaký občan třetí země získá to maltské občanství, tak zároveň získá i právo pracovat, podnikat, pobývat v kterémkoliv z členských států. I v těch státech, které třeba nejsou imigračně pozitivně naladěny. Takže já bych vám na závěr tady ukázal, jestli to najdu, poslední takový výstřižek. No, a ten se mi nikam ztratil, ale snad se ještě podívám. Poslední pokus, jestli ho najdu. Ano, jak jsem ho našel. Tak. Jste se viděli, si nevymýšlím. Dvě saudské rodiny získaly občanství EU, koupily 62 maltských pasů. Muhajdibové a Al-Adžilové, dvě miliardářské rodiny ze Saudské Arábie, si předloni koupili 62 pasů Malty. Jejich členové se tak stali občany EU. Pasy získali jak dospělí, tak jejich početné děti. Oznámil to maltský deník The Times of Malta. Takže tady vidíte, jedním nákupem 62 Saudů získalo maltské občanství. Ti se samozřejmě mohou přemístit jako unijní občané do kteréhokoliv jiného členského státu. Tam mají teda právo, aby tam s nimi pobývali jejich neunijní rodinní příslušníci. To znamená jejich rodiče, u těch nezletilých, že, když dosáhnou zletilosti, tak jejich manželky, další děti a tak dále. Takže vlastně se teoreticky může stát, že v zemi, která teda je imigračně velmi, velmi nevstřícná, se najednou může ocitnout z několika sto člena saudská komunita, aniž by to s tím mohli něco dělat. A to díky tomu, že některé země si prodejem svých občanství vylepčují státní rozpočet. Takže je to určitý problém, ale těžko s tím dělat něco do té doby, než když pořád zůstane ta derivativnost. Takže jediné řešení je, a to dělají ty členské státy, kterým se to nelíbí, vyvíjí politický tlak, že jo, na tu Maltu, Kypr, Bulharsko, aby s tím přestali a tohleto nedělali. Ty jejich snahy jsou jenom částečně úspěšné, nikoli úplně. Tak já myslím, že to stačí, časem možná i překročil. Děkuju za pozornost a na seminářích aspoň s některými z vás na dálku naviděnou. Děkuju, nashledanou.